doporučuji vám udržovat vaši paletu neustále v čistotě. Před každým použití palety aplikujte na její povrch lněný olej. Olej rozetřete rukou po celém jejím povrchu. Poté žiletkou si škrábejte prach, který se na paletě usadil. Následně suchou papírovou utěrkou sotřeme přebytečný prach i olej z palety. Takto je paleta připravena pro nanášení barev z tuby.